Muži versus ženy. Vybrali jsme 4 vyrovnané disciplíny a uvidí se, kdo je lepší. Začali jsme výdrží v plenku. Jestli mě porazí feministka. Já mám pocit, že tady budeme dlouho. To mi budou mít všichni chlapi za zlý. Čas tady vůbec neutíkal, já jsem měl po 2 minutách odpálený břicho a záda, tak jsem se rozhodl, že to vzdám. Následovala moje dominantní disciplína, klasické kliky a dopadlo to podle očekávání. Muži, ženy 1-1. Jako další disciplína byl dřep o zeď. Wendy navrhovala, že můžeme takhle natáčet podcasty. Já jsem nesouhlasil. Ještě přidám nějakou výmluvou, cvičil jsem včera nohy, takže ženy, muži 2-1. Wendy zvolila poslední disciplínu sedlehy. Říkal jsem si, to je moje silná disciplína, na základní škole jsem jich dával klidně 80 v kuse. Když šla Wendy jako první a dala jich 90, začal jsem mít trochu strach. Wendy 90, Marian 40, ženy vyhrály, omlouvám se muži. Sláva vítězům, čest poraženým.